Týden zase utekl a je tu nový vlog. Dneska jsme se rozhodli, že pojedeme na západ do Žďáru na Hvězdu, jelikož já jsem tam ještě nebyl, Hanča tam byla někdy v 9. třídě, což už si nepamatuje ani Peret. Takže balíme věci a jdeme. Ahoj lásko, jak se těšíš? Tady je nějaký rybník a vypadá to tady hodně cute. Ukaž to. Wow. Tyjo, to je top. Ta naše hvězda. Vysočiny. Já. Přesně tak, ty zlato. Tak jsme došli na Hvězdu a teď si jenom počkáme na západ, což by mělo být tak za hodinku. Tak si tady trošku projdeme, uděláme si pár fotek a potom dáme nějaký záběry z dronu. Docela fouká, tak uvidíme. Doufám, že to dron zvládne. Snad jo. Tak je tu další den a my jsme se rozhodli jít zaběhat do lesa tady v Miřeticích. To je nádherný les a právě se rozcvičujeme teďkon a po běhu se pojedeme vykoupat na jeden lom tady kousek. Takže uvidíme, jak se dneska poběží. Hanču chytají občas křeče, takže uvidíme. Mě začalo bolet koleno. Takže doufám, že Eran dneska bude dobrý. Nejsme starý. Tak už jsme po běhu, dal jsem třeba půl kiláčku, trošku mě bralo to koleno, ale běželo se mi nejlíp jako za poslední dobu. Ten les prostě má co do sebe. Když tak mi napište do komentáře, jestli máte rádi běhání ve městě anebo v přírodě. No, teď se jdem koupat. Chceš se ti koupat? A jak se ti běželo? No, jak už míříme k tomu lomu, to je náš oblíbený lom, kam se chodíme koupat. To v Leštince, jmenuje se Kaňon, nebo lidi mu tak říkají. Hodně se tady potápí potápěči. A je to takovej zapadlej lomík mezi skálama, vypadá to fakt bombově. Takhle krásně vypadá ten lom. Bombově. Uhaha.
té nádherné koupačce, co jsme měli, tak jsme dostali chuť na opíkačku. Takže jsme zajeli takový pěkný rozhledně a tam se dá opíkat. Takže pak když tak udělám záběry z dronu, abyste viděli, kde to je zhruba. Vojtěchovská rozhledna. My jsme se pěkně napápli. Špekáčky už jsme neměli hodně dlouho takhle na ohni. Na ohni jsou nejlepší. Přesně tak. A tady je to na té rozhledně fakt jako fajnový místo. A myslím si, že tady to video pro dnešek ukončím. Tohle to byl náš takový klasický víkend. A budu rád, když dáte like, koment, pokud se vám video líbilo, ať posouváte tady tu tvorbu dál. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj.